Já nemám kam jít, jistě chodilo tam, to je jasný. A nikoho si to je blízko. To je blízko. Ale ne hlavní hřiště, to já nemyslím, já myslím to není žádný školní hřiště. Tam není, prosím, ani to, kterou si jsou povinnou spolkový tam není to, že je to tam je to, že se jim nechce hrát. A to je... Tam párkrát někdo hrál, když se ho tam postavilo, párkrát se tam hrálo a hotovo. Je to akorát divá. První řadě, když si super, vyjasně to jsou peníze a tak dále. V další řadě udělat nový dětský hřiště. Mucha někdo. Dětský hřiště, protože to je devastovaný, to je jasně to staré, to je ale vozí tam 80-kilový porostenství, poté, když se mi záhně, tak je kteří. Skákaný potom, nalovovač se dveře, koupal metrákovej chlap. To je to nejde. To zprostředuje taky, jak ho to maminka doma naučí, tak mluví. Ale na druhou stranu, něco udělat, tak se nic nezmění. Takže prostě potom je teda potřeba, pokud něco takového se třeba rozhodu s tím řádem děje, tak potom vy musíte najít sobě tu odvahu a budete nahlásit a dosáhnout to do konce. Je samozřejmě jasný, že ten postih výkona komise bude minimální, ale prostě jakýsi precedent tady vznikne. On nikdy nevznikl. Tady vždycky přijde někdo a řekne, nejmenovaný občan, nějaký nebudu říkat, kdo to byl, vykopával na Luzie, čekám. Říkám, tak když mě nechci, kdo to byl, tak to zemřela a platí. Nemám tomu co dál. Já můžu říct, čekání, všichni, co tam hrajou, teda čekání, tak park všichni, co tam hrajou, teďka to časovat je fotbal, nebo i třetí, tak si čekání zlikvidovali, to vždycky všichni bez rozdílu, tam není žádný rozdíl, když jste jim něco řekl, posadí vás za tebe. Já vám akorát se snažím pořád říct, že provoz na to příští tentové zkrátka není možný. Takže ta situace Ale jo, ježišmarja, jo, to jsou problémy. Budete tam mít pěkný hřiště, tak to nechce. Pojďte bole do že využijeme stále ty kapacity, které máme, žádný další nákladní vůbec navíc nepřijde. To je jedna věc. Druhá možnost je ta, že se využije nějaké šikovné důchodce, které domluvíte zájem, ještě zadrejme, takovýmhle důchodcem, když se domluvíte na práci dohodou, tak těch několik hodin měsíčně, co to obnáší, nemusíte za ně odvádět zdravotní a sociální. A za těchto podmínek musí to ještě na sebe málem vydělat. Ale kdybychom se měli ptát na to, jestli budeme stavět ještě toto, jestli si na sebe vydělá, tak se musíme ptát, jestli budeme provozovat školu, kde tak si na sebe nevydělá. Veřejné osvětlení si na sebe taky nevydělá, prakticky nic si na sebe nevydělá. Nemocnice si na sebe taky nevydělávají a nikdo z nás se přeje, jak je si zabíjí. No nemůžeme to dávat. Já se tady hlásím, prosím vás, buďte tolerantní. Mě teď docela urazilo, že tam někdo řekl, vy ze spodního konce se neozývejte. Já si dovedu představit po této debatě, že že napíše petici paní Národníčková, pan Sanetrik, pan Vymazal, že si nepřejí hody cokoliv. Tak my se tady budeme hádat po hodech a vy příznivci folkloru si choďte v krojích na štočku. Jo, protože se to týká té části obce, kde jsme, protože nás buďte tolerantní. Je taky od 4 hodin hlučí jatka. Nebudou tam, kolik lidí přijde o práci, nebude tady prodejna, buďte tolerantní. Někomu může vadit takovej provoz, jinému takový. Na spodním konci
Jirka Petlák, nakonec i starosta, jaký provoz je k rybníku, kolik lidí tam chodí, kolik techniky tam jezdí, jak se jim tam práší. Bohužel, každý si ten svůj barák koupil tak, kde si ho koupil, s tím, že ti nově, kteří se přistěhovali, si měli sakra seznámit s těma podmínkama. Já z těch lidí, co se za ty leta, co jsem seděl na úřadě, co se přistěhovali, můžu vám říct, že nikdo, do jednoho, nikdo nepřišel a nepodíval se na schválený územní plán. Nikoho nezajímalo, jestli výhledově za svými baráky, který si to kupuje, bude mít 50 garáží, nebo jestli tam bude to hřiště, nebo jestli tam bude co. Nikoho to nikdy nezajímalo. Přistěhoval se do Borkován, koupil si barák bez garáže a pak se domáhal zboření sousední nemovitosti, aby tam mohl parkovat auto. Mluvím o konkrétním případu, nebudu jmenovat šlopové zatáčce. Takový se dějí věci, takže buďte tolerantní k tomu, každé bydlí s určitým rizikem v určité části obce. Borkovany nejsou obec na rovině jako Těšany, kde zaberete kus místa, nebo koupíte, nebo získáte nějakého kus místa. Pozemkovému fondu. Zase mezi stěžovateli jsou vinaři, kteří mají své vinohrady na pozemkovém fondu, na pozemcích pozemkového fondu. Sami moc dobře ví, jak problematické pro ně bylo v době registrace na základě nařízení Evropské unie, když se vinohrady musí registrovat, musí mít nesouhlasí majiteli pozemku vůbec se dopídit k nájemní smlouvě, natož k nějakému odkoupení a vlastnictví těchto pozemků, pozemkového fondu. Jak dlouho to trvalo, jak je to pozemkový fond? To je